Dobrý den, u další naší online hodiny fyziky. Možná si říkáte, proč dneska z hodinářství. Ale jestli si dobře všimnete, tak ta kivadýlka, která jsou u těch jednotlivých hodin, tak o těch se dnes budeme bavit. Tak, dnešní náplní máme kmitání a je to podkapitola velké kapitoly zvukové děje. Tady ta naše simulace na úvod by měla nastínit situaci. To je to kivadýlko těch hodin, které jste viděli před chvíli za mnou. No a my si to ještě nastíníme v trošku jiné podobě. Taktéž určitě znáte houpačku. Houpali jste se a svým způsobem jste vykonávali pohyb, kterému my říkáme kmitavý pohyb. Takže kmitavý pohyb je takový pohyb, při kterém se těleso pohybuje po úsečce nebo kruhovém oblouku a pohybuje se kolem takzvané rovnovážné polohy. Tak, my zde máme první příklad kmitavého pohybu, to znamená, máme nějaké závaží, nějakou kostku, která se jakýmsi způsobem houpe na pružině a houpe se kolem určité polohy, které říkáme rovnovážná poloha. To znamená, vychyluje se na jednu i na druhou stranu stejně a pohyb toho tělesa je po úsečce. Já zde mám šipky, které naznačují tedy ten směr, že jde nahoru a dolů. Takže to je jeden z těch kmitavých pohybů. To je případ, kdy se to těleso pohybuje po úsečce. Druhým případem je to kivadlo těch hodin, kdy se houpe v této podobě opět kolem rovnovážné polohy. Ale v tomto případě to kivadýlko opisuje část kružnice. No a samozřejmě může být i trochu jiná situace, abyste si udělali kompletní přehled. Ten pohyb může být i v podobě nějaké takové kuličky, která třeba vhodíte do nějaké misky, může to být klidně jeden hrášek, který hodíte do misky, nebo to může být také kulička, kterou vhodíte do rulety a tak dále. Takže opět je tady rovnovážná poloha a je zde část oblouku, po kterém se ta kulička pohybuje. Tak, abychom si udělali nějakou konkrétní představu, tak zde máme příklad hodin, kde vidíte to kivadlo a kivadlo se pohybuje po části oblouku, po části kružnice, po jakémsi oblouku. Obdobnou situaci může být tady toto zařízení, které znají všichni hudebníci. Nazývá se metronom, udává nám rytmus a opět je zde pohyb po oblouku. Ptáci mávají křídly a nejenom ptáci, ale i hmyz, včely, mouchy a tak dál. A tady je pohyb křídel po úsečce, až něco z technické oblasti. Toto je jeden píst v motoru automobilu a tady ten píst se pohybuje, toto je ten píst a ten píst vykonává pohyb nahoru a dolů, znamená pohybuje se po úsečce, opět kmitá. Možná znáte u auta, že auto má třeba 2000 otáček za minutu, znamená 2000krát proběhne tady tato situace, kterou zde vidíme. Tak, ještě si tady zavedeme dva pojmy, abychom si uvědomili, jak to s tím kmitáním je. Takže prvním pojmem, co je to jeden kmit? Jeden kmit je pohyb sem a tam. Takže pokud já vychýlím z rovnovážné polohy vychýlím takto tu kuličku pověšenou na závěsu, tak jeden kmit je pohyb sem a tam. Takže toto je jeden kmit sem a tam. Jeden kif, jenom pohyb sem. Na jeden kif je jenom pohyb sem. Takže kmit a kif. Tak, no abychom nějakým způsobem mohli popsat kmitavý pohyb, tak si zavedeme veličiny. Jednou z nich je perioda, velké písmenko T, je to od slova time, T. A udává nám dobu trvání jednoho kmitu. Co je to kmit, už víme. Takže můžeme si tady ukázat na příkladu toho závaží na pružině, které se teď nachází teda v té rovnovážné poloze. Jde dolů, nahoru
a zpět do té rovnovážné polohy. Takže vidíte, že celému to trvalo 5 sekund, takže perioda je 5 sekund. Zavádíme si ještě druhou veličinu, což je frekvence, a ta nám udává, kolikrát se tady ta situace opakuje za sekundu, jednotkou 1 Hz. Takže můžeme si opravdu ukázat, máme teď tady to závaží, opět je v rovnovážné poloze a na stopkách si stopneme 1 sekundu. 1 sekundu, takže jakmile ta ručička oběhne celý ciferník, tak uběhne 1 sekunda. My budeme počítat, kolikrát to závaží kmitne. Takže jdeme na to. Takže jednou, dvakrát. Takže za tu 1 sekundu to stihlo to závaží dvakrát. Takže frekvence je 2 Hz. Tyto dvě veličiny, perioda a frekvence, jsou navíc ještě propojeny vztahem, který nám říká, že frekvence je nepřímo úměrná času, nebo také čas je perioda je nepřímo úměrná frekvenci. Znamená to, že kolikrát se zvětší frekvence, tolikrát se zmenší perioda, nepřímá úměra. Tak, můžeme si ukázat, jak to teda bude vypadat, pokud bychom takový pohyb chtěli zanést na papír. Takže představte si, máme zde to kmitající závaží kolem rovnovážné polohy. A my teď představte si, že pod ním podsuneme pomalu papír. Takže já si zde vyznačím na ten papír osy a teď pokud bychom ho chtěli podsunout a měli tam třeba tušku na tom závaží, bychom přímo měli tady tušku, která bude kreslit, tak by nám nakreslila takovouto křivku při pohybu. Tak je to sinusoida, je to záznam do toho pohybu, kmitavého pohybu do souřadného systému a vyjadřuje nám zde závislost výchylky. Výchylka je to, jak daleko od rovnovážné polohy se nachází to závaží a v závislosti na čase. To je to, že ten papír podsouváme pod tím závažím. Tak a co my teď můžeme z tohoto grafu vyčíst? Tak určitě zde vyčteme okamžitou výchylku. Ta výchylka je třeba v určitém okamžiku, v určitém čase taková. V jiném čase je taková, v jiném může být zase na druhou stranu. A největší ze všech výchylek je takzvaná amplituda. Ta je na jednu stranu je zde a na druhou stranu je zde. To znamená amplituda na jednu stranu, amplituda na druhou stranu. Největší ze všech výchylek. Tak pokud si vyznačíme tuto část, tak to je jedna perioda. To je právě ten pohyb, kdy to závaží jde nahoru, dolů, rovnovážná poloha, nejnižší poloha, amplituda a zase zpět do rovnovážné polohy. To znamená nahoru, dolů, rovnovážná poloha. To je jeden kmit, už víme. A délka kmitu, časová, znamená je jedna perioda. Co na jak dlouho trvá jeden kmit, je jedna perioda. Tak stejně tak periodu bychom mohli vyznačit i třeba vzdálenost dvou maxim v dvou amplitud v té časové ose. To znamená, pokud si vyznačíme jedno maximum a druhé maximum, jsme na dvě amplitudy, tak vzdálenost těch dvou amplitud na stejným směrem, na stejnou stranu od rovnovážné polohy je opět perioda. Tak, když se podíváme teď do toho grafu, tak jsme schopni vyčíst, že jeden kmit je pohyb nahoru, dolů a zpět do rovnovážné polohy, takže doba trvání je půl sekundy, takže perioda je půl sekundy. A frekvence je 1/T, to už víme, nebo také, když se podíváme, kde je jedna sekunda, frekvence je počet kmitů za sekundu, takže jeden kmit, druhý kmit, takže frekvence jsou 2 Hz. Můžeme to spočítat buď to tímto způsobem, anebo opravdu výpočtem. Tak, můžeme ještě pár příkladů si uvést. Takže máme zde záznam nějakého kmitavého pohybu a máme určit periodu a frekvenci. Takže je to jeden kmit, to znamená nahoru,
dolů. A rovnovážná poloha. Takže perioda je 1 sekunda. Frekvence je 1 lomeno perioda, 1 lomeno 1 je 1 Hz. Takže toto je velice jednoduchý příklad, zkusíme složitější. Tak, tady se podíváme, to znamená, jeden kmit je nahoru z rovnovážné polohy, dolů z rovnovážné polohy, rovnovážná poloha. Takže doba trvání je 0,25 sekundy, to je perioda. A frekvence je tedy 1 lomeno T, to je 1 lomeno 0,25, což je 1 čtvrtina. 0,25 je 1 čtvrtina. Složený zlomek, když upravíme, tak jsou to 4 Hz. Stejně tak bychom se dostali k tomu výsledku, když se podíváme počet kmitů za sekundu. Takže 1 sekunda je zde. Takže kolikrát je to, kolik je těch kmitů? 1, 2, třetí, čtvrtý. Takže frekvence jsou 4 Hz. Tak zkusíme teď jinou situaci. Pokud máme takovýto záznam, jenom víme, že zde je 1 sekunda. Takže nejsme schopni tady vyčíst jednu periodu, protože perioda je zde. A to my tady nevyčteme, ale vyčteme 1 sekunda počet kmitů. To znamená, vidíme, že do 1 sekundy je 1 kmit, druhý kmit, třetí kmit. Takže víme, že frekvence jsou 3 Hz. Tím pádem T perioda je 1 lomeno F a to je 1 třetina, což je přibližně 3 desetiny sekundy. Dám ještě jeden příklad. Tak při tomto zápisu, takže opět nevidíme periodu. Víme, že jeden kmit je znázorněn tady touto částí té sinusoidy, na čas od perioda je tento čas, ale bohužel to my nevyčteme z toho grafu, z té osy, takže zase vyjdeme z toho, že vidíme, že je zde půl sekundy. Znamená do půl sekundy vleze jeden, druhý kmit, třetí kmit, čtvrtý kmit, pátý kmit. Znamená pět kmitů vleze do půl sekundy. Tím pádem do jedné sekundy vleze dvakrát tolik, znamená 10 kmitů. Takže frekvence je 10 Hz. A když známe frekvenci, tak perioda je 1 lomeno frekvence, což je 1 desetina, a to je 1 desetina sekundy. Tak to byly jenom ukázky, jaký je ten vztah mezi periodou a frekvencí. Tak, můžeme si zde ještě ukázat jeden příklad, jak může dopadnout, když kmitání je na místech, kde ho nečekáme nebo kde s ním nepočítáme a nechceme, aby probíhalo. Takové kmitání může způsobit i foukající vítr, což o čem se přesvědčili konstruktéři mostu v roce 1940, Tacoma Narrows Bridge, který pár měsíců po svém dokončení byl podroben zatěžkávací zkoušce větrem. Podívejte, jak on se rozpítal. Takže takto to vypadalo na tom mostě. Ten most díky tomu silnému větru nárazovému to konstrukčně nevydržel a zřítil se. Tak samozřejmě z tohoto incidentu se konstruktéři poučili a v dnešní době ty mosty opravdu mají jakýsi systém tlumení, který zabrání tomuto rozkmitání. Tak, můžeme shrnout tady tuto kapitolu, takže kmitavý pohyb je takový pohyb, kdy se těleso pohybuje kolem rovnovážné polohy, po úsečce nebo po oblouku. Jeden kmit je pohyb sem a zpět, kdežto kif je jenom pohyb sem. Kmitavý pohyb popisujeme pomocí dvou veličin základních, perioda, což je doba trvání jednoho kmitu, a frekvence, kolik je těch kmitů za jednu sekundu. Pokud bychom si vynesli závislost výchylky
na čase do grafu, tak dostaneme křivku, které se říká sinusoida v tomto případě, pro toto naše kmitání. A v ní si můžeme znázornit jednak periodu, to je doba trvání jednoho kmitu, jednak si můžeme vyznačit výchylku, v kterémkoliv čase se můžeme podívat, jaká byla výchylka. A největší ze všech výchylek je amplituda. Jo, na jednu stranu, na druhou stranu. To vždy v tom nejvyšším bodě té křivky. Vzájemný vztah mezi periodou a frekvencí jsme si taktéž odvodili a je T rovná se 1 lomeno F. Tak a můžeme jenom ukončit toto kapitolu takýmto jednoduchým příkladem. Pokud necháme kapnout kapku vody na vodní hladinu, třeba do sklenice, tak nám vytvoří právě jeden kmit. Tak, to by bylo k této kapitole vše. Tady mám ještě zdroje. Samozřejmě můžete se podívat na další videa, která jsou na této adrese, nebo přímo si můj kanál zaznamenat do svých oblíbených kanálů. Tak, to by bylo k této kapitole vše. A já se na vás budu těšit u další kapitoly, kde se posuneme od kmitání k vlnění. Takže zatím se mějte pěkně.